Vážení sportoví priateli, dovolujeme si vás pozvat na prvom klubovom majstrovství světa veteránů v národnej hádzanej. Vždyť jsme starý, ty vole, to nemá smysl. Míč v ruce, národka v srdci. Teď můžeme udělat to poslední a jediný správný, aby národka žila. Tak seženeme sponzory. Pojedu na mistrovství. No prdele pojedeš. Světa. No, to vyjde na stejnou. Kde je Sokol Lejnek? Jasně se mi zdálo. Kde je Sokol Lejnek? Umí vyhrávat. Zlý otychří Lejnek, často se mi zdáli, když jsem jako dítě uměl dlouho spát.